Ve čtvrtek testy v Česku odhalily 37 662 nových případů covidu a dalších 6,5 tisíce lidí s podezřením na opakovanou nákazu. Dál stoupá i počet hospitalizovaných, kterých jsou zhruba 3 tisícovky, o 800 víc než před týdnem. Pacientů ve vážném stavu ale zatím nepřibývá a zůstává jich kolem 200. Je pravda, že pozorujeme opravdu nárůst počtu pacientů, to jak ambulantních, tak i hospitalizovaných. Nicméně ta současná čísla stále jsou relativně příznivá. V současné době v nemocnici na Bulovce hospitalizováno 67 pacientů. Většina z nich je v relativně dobrém klinickém stavu. Pouze 8 z nich leží na jednotce intenzivní péče. Liší se nějak to, v jakém stavu jsou pacienti třeba od té vlny varianty Delta? Protože třeba genetik Jan Pačas říká, že u Omikronu se vytrácí takový ten typický příznak, jako je ztráta čichu, ztráta chuti. Je pravda, že pozorujeme opravdu rozdíl mezi klinickým průběhem té infekce, kterou vyvolávala varianta Delta a kterou vyvolává varianta Omikron. Ten rozdíl spočívá i v tom, že častěji vídáme pacienty často pouze s postižením horních cest dýchacích. Zároveň je pravdou, že pacienti méně často udávají ten typický příznak ztrátu chuti či čichu a velmi častým příznakem jsou střevní obtíže, které vlastně zejména u těch mladších pacientů často také vídáme. Dá se říct, kolik pacientů z těch hospitalizovaných je očkovaných, kolik je nenaočkovaných? V tuto chvíli ta současná data ukazují, že přibližně polovina pacientů, kteří jsou přijati a leží v nemocnici, tak přibližně polovina byla očkována. Tam je potřeba si uvědomit, že opravdu ta vakcína, zejména podání třetí dávky, chrání zejména před tím závažným klinickým průběhem. A tady bych chtěl určitě apelovat na to, že to očkování opravdu smysl má a více či méně ta aplikace té třetí dávky, té booster dávky, dokáže opravdu snížit jaksi závažnost toho klinického průběhu a bylo prokázáno, že má protektivní efekt, chrání zejména před tím závažným průběhem infekce. Na datech vidíme, že Omikron zasáhl i dětskou populaci. Co děti a hospitalizace? Co děti a jejich průběh? Tady opravdu vidíme ten nárůst počtu i dětských pacientů. To bylo hlášeno i z ostatních států světa. První data jsme měli zejména ze Spojených států a z Velké Británie, kdy bylo pozorováno, že v souvislosti s vlnou Omikron došlo k nárůstu počtu typických respiračních infekcí, jako jsou záněty hrtanu nebo i záněty prudušinek. A je pravdou, že ve srovnání s těmi předchozími vlnami tady vidíme i nárůst počtu těch dětských pacientů. To, co je zatím relativně optimistické, tak ty klinické průběhy nejsou naštěstí příliš závažné. Spíše vedou k tomu, že vlastně ten rodič vyhledá s tím dítětem toho praktického lékaře nebo eventuálně třeba i pohotovost, ale to přijetí do nemocnice není vyžadováno naštěstí příliš často. Liší se nějakým způsobem tady v návaznosti na to, co říkáte, i léčba? Bohužel ano, tady pro nás je zásadní limitací to, že na rozdíl té varianty Delta, tak u Omikronu nemáme k dispozici monoklonální protilátky, které se ukázaly, že byly velmi účinné v té léčbě právě v těch předchozích nebo v té předchozí vlně. Naopak jsme získali antivirotika, takže dnes ten základ té léčby u těch rizikových pacientů je především podání léků, které působí přímo proti tomu viru a dají se podat jak v té tabletkové podobě, nebo teda je podáváme do žíly. Bavíme se o tom, že počty hospitalizovaných rostou, na druhou stranu stále nejsme na těch stejných číslech, jako jsme byli třeba loni na jaře. Jak jste na tom s operativou? Je už plně obnovená? Tak tady musím říci, že u nás konkrétně na naší klinice elektivní péče nebyla omezena a nemůžu asi hovořit za kolegy z jiných klinik, ale v tuto chvíli vlastně na těch chirurgických pracovištích nejsou transformována lůžka pro covidové pacienty, takže tam by ten provoz standardní měl být zachován. Šéf zdravotnických statistiků Ladislav Dušek říká, že to vypadá, že počty hospitalizovaných by mohly růst ještě následující 2 týdny. Na co se připravujete? Tak tady určitě musím říci, že důležité je opravdu situaci nepodcenit. Opravdu víme, že počty nemocných obecně jsou velmi vysoké a přestože víme, že vlastně ten rizikový nebo ten závažný průběh postihuje relativně malé procento infikovaných, tak přesto v těch absolutních číslech to může být pro zdravotnický systém významné. V tuto chvíli
je připravený plán transformace dalších oddělení nemocnice. Nemocnice má dostatečnou lůžkovou kapacitu. V tuto chvíli se primárně o pacienty s COVID-19 stará infekční klinika ve spolupráci ještě s plicní klinikou, ale je tady plán vlastně transformace lůžek. V případě, že by došlo k nárůstu počtu pacientů, tak nemocnice může operativně zvýšit počet těch dostupných lůžek. Epidemie koronaviru je už tady 2 roky. Vidíte to nějak na zdravotnicích, tu únavu? Vidíte to nějak sám na sobě? Tady musím říci, že zejména to vidím na středním zdravotnickém personálu, kdy opravdu ty sestřičky jsou vyčerpané. Je vidět, že opravdu už je to dlouhé, že opravdu ty optimistické předpoklady, které byly na začátku, že vlastně když překonáme jednu vlnu, druhou vlnu, tak pak už bude klid a pokoj, tak to, že se vlastně nenaplnili, tak řadu vlastně těch lidí opravdu naplně takovou skepsí a je vidět, že ta únava je pozorovatelná, zejména teda na tom středním zdravotnickém personálu. No, ona se tak nabízí otázka, co bude pak. Světová zdravotnická organizace říká, že by se Evropa mohla blížit ke konci pandemie koronaviru nebo přinejmenším čeká klidnější období. Tak co čekáte vy a do jaké míry to podle vás souvisí s proočkovaností? Tak určitě platí, že ta snaha o dosažení co nejvyšší proočkovanosti je velmi zásadní a dokáže nějakým způsobem zmírnit, mitigovat ty dopady toho onemocnění, což je velmi podstatné a ukazuje se právě v těch vyspělých státech, které mají vlastně vysokou míru proočkovanosti tou třetí dávkou, že vlastně ty dopady té vlny Omikron jsou relativně nízké. Na druhou stranu tady si musíme uvědomit, že opravdu ten virus se dokáže měnit, že se může stát, že opravdu dojde k nějakým dalším mutacím. Myslím si, že chybou by bylo začít předčasně jásat. Vždycky je asi možná lepší být mírný skeptik a pak být příjemně překvapen. Pravdou je, že z toho onemocnění se asi stává už taková ta typická sezónní záležitost, takže asi zřejmě v létě ta situace bude lepší nebo bývá lepší a otázka je, co přinesou podzimní měsíce a jestli při tom, jak teď ten virus cirkuluje, tak jestli se nebude nějak výrazně měnit, a aby nás nepřekvapila nějaká jiná varianta. Když se ještě vrátíme k fakultní nemocnici Bulovka, tak obecně zdravotnická zařízení kromě počtu pacientů trápí také nakažený personál. Jak jste na tom byli? Tady naštěstí v tuto chvíli ten problém není příliš velký. Nemocnice má přibližně 2,5 tisíce zaměstnanců. V izolaci od ledna bylo asi přibližně 200 z nich, s tím, že z toho bylo 160 zdravotníků, takže ta čísla nejsou příliš velká. Výhodou je, že opravdu velká část z nich nebo velká část zdravotníků, naprostá většina je proočkována. Ten klinický průběh té infekce je relativně mírný, takže opravdu se vrací poměrně rychle zpátky do toho pracovního procesu. Takže to opravdu neomezuje nějak zásadním způsobem v tuto chvíli chod nemocnice.